Bonton Home Video uvádí Bible pro začátečníky. Příběh můj slávy dávných dnů vám poví, jak zemi stvořil Bůh. Od mocných moří po nejvyšší štít, všem stromům tak vdechl právo žít. Teď písmo svaté slyš, tam psáno stojí, co chceš znát. Nejhezčí příběh, ten, který znáš, se s božou úctou rád posloucháš. Starým i mladým povědět nám nejhezčí příběh. Ten příběh, co znáš. Josef a jeho bratři. Plášť mnoha barev. Byl jednou jeden muž jménem Jákob, který žil se svými 12 syny v zemi Kenán. Nejstarší byl Ruben, další Simeon, Levi, Juda, Izachar, Zabulon, Gád, Asher, Dan a Neftali. A nakonec Benjamin a Josef. To byli Jákobovi synové od jeho druhé ženy Ráchel. Jelikož byli nejmladší, byli doma, zatímco se ostatní bratři starali o ovce. Jákob miloval všechny své syny, ale Josef byl jeho nejmilejší. Otče, kdy se mohu začít s bratry starat o ovce? Zdálo se mi, že už to bude velmi brzy. Josefe, ty a ty tvé sny. Dobrá, začneš zítra. A na oslavu té události mám pro tebe překvapení. Nyní, když už má Josef příslušný věk, připojí se k bratrům na polích. A v tomto se jistě zachřeješ. A otče, to je nádhera. Podívej na ty rukávy a ty barvy. Takový plášť měl dát otec tobě, Rubene, si nejstarší. I já mám sny. Josefovi bratři kvůli daru žárlili. Připomněl jim, že otec měl vždy ze všech nejraději právě jeho. Ale ten krásný plášť nebyl jedinou věcí, proč měli na Josefa zlost. Judo, Ašere, Simeone, včera jsem měl nádherný sen. Všichni jsme byli na poli a vázali jsme snopy. Můj snop stál uprostřed, vaše snopy obcházely kolem něho a klaněly se. Klaněly se? Tobě? Otec se ti klaní, ale my ne. Ale to byl jen sen, Simeone. Já si jdu lehnout. Minulou noc se mi zdálo, že jsem hvězdou na obloze, spolu s dalšími 11 hvězdami. Bylo tam i slunce a měsíc. A společně se mi hluboce klaněli. Jedenáct hvězd? Chceš říct 11 bratrů? A my, že se ti máme hluboce klanět? Kdo si myslí, že jsi král? Jsme-li mi hvězdy, kdo je slunce a měsíc? Jeho matka a já, Josefe. Přece si nemyslíš, že by se ti měla rodina klanět? Otče, to byl jen sen, nic. Jež spát. Ty i bratři musíte ráno brzy odejít. Pokud zaspíš, nepočkají na tebe. Otec to pochopil správně. A o tvých snech už nechci slyšet ani slovo.
příští den nechali bratři Josefa doma. Zdravím vás. No, Snílek nás našel. Připravte se k hluboké pokloně, bratři. Koukejte, jak se ve svém novém plášti naparuje jako páv. Občas bych měl strašnou chuť se ho zbavit. To nesmíš. Ale smím. Jestli se ještě jednou zmíní o snu... Simeon, je to přece náš bratr, nemůžeme mu ublížit. Ale vnuknul si mi dobrý nápad. O co se to snažíte? Zbavit se mě? Josef začal bratrům vyprávět, jak je chytrý, když je našel, ale neposlouchali ho. Měli jiné plány. Opatrně s tím pláštěm! Rubene! Judo! Ne! Necháme ho tam, dokud nevymyslíme, co dál. Ruben měl v úmyslu Josefa osvobodit a poslat domů, až se nebudou ostatní dívat. O ne! Ruben a Neftali scháněli stádo a ostatní zatím večeřeli. Když jedli, spatřili přicházet karavanu. Co byste řekli, kdybychom Josefa prodali tady těm kupcům? Proč by ne? Konečně bychom se zbavili té přítěže a získali bychom za obchod peníze. Všichni s tím hrozným plánem souhlasili. A Josef byl za 20 kusů stříbra prodán. Hej, bratři, proč jste to udělali? Můj Bože, ať se mi stane cokoliv, stále v tebe pevně věřím. Co jste to provedli s Josefem? Jen klid, Rubene. Já se uklidním, až vymyslíte, co řekneme našemu otci. Už jsme to vymysleli, neboj se. Roztrhali jsme Josefu v plášť. Nějaká historka nás napadne. Hledali jsme opravdu všude, ale našli jsme jen roztrhaný plášť. O, Josefe, co se ti přihodilo? Synu. Bratři lhali a Jákob jim uvěřil. Josef byl odvezen do Egypta a obžalován ze zločinu. Nic zlého neudělal, ale přesto byl vhozen do faraonova vězení. I ve vězení však Josef věřil v Boha. Bože, neučinil jsem nic zlého, ale z nějakého důvodu jsem teď ve vězení. Ve svém srdci vím, že to patří k tvým plánům. Josef měl pravdu.
Částí božího plánu bylo obdařit jej zvláštní schopností. Porozumět snům ostatních lidí. No, to byla hrozná noc. Kdybych tak věděl, co můj sen znamenal. Ta, můj sen byl 4x zmatenější než ten tvůj. Mohu vám ty sny vysvětlit? Cože? Ty rozumíš mým snům? Ha. Ne já, pouze Bůh je může vysvětlit. Já ti věřím. Vylož mi můj sen. Byl jsem faraonovým číšníkem, dokud jsem se mu neznelíbil. Ve snu jsem viděl vinou révu. Réva měla 3 výhonky z hrozny. Vytlačoval jsem je do faraonovy číše a číši jsem mu podával do ruky. Ty 3 výhonky znamenají, že tě faraon za 3 dny pustí z vězení a opět se staneš číšníkem. Vážně? Děkuju ti, Josefe. Ne, poděkuj Bohu, můj příteli. Až budeš volný, prosím, pověz o mě faraonovi. Řekni mu, že jsem v tomto vězení neprávem. Slibuji, to ti slibuji, hochu. To ti už musí stačit, teď já. Měl jsem ve snu na hlavě 3 koše. V horním koši bylo pečivo pro faraona. Náhle přiletěli 3 ptáci a z koše všechno vyzobali. Co to znamenalo? I ty za 3 dny opustíš toto strašné vězení. No jistě, jsem pro ně důležitý, nenechají mě tu. Počkej, ještě něco. Všechen tvůj majetek ti bude zabaven. A navíc tě faraon krutě potrestá. Je mi to líto. Vše, co Josef řekl, se splnilo. Ale číšník na něj zapomněl faraona upozornit. Josef zůstal ve vězení 2 dlouhé roky. Až jednoho dne... Oh, to byl ale divný sen. Faraon povolal nejmoudřejší muže své země. Snad dokáží jeho snu porozumět. Žádný z nich však odpověď nenalezl. V tu chvíli si číšník vzpomněl na svůj slib Josefovi. O faraone, ve tvém vězení je moudrý muž, který by mohl tvůj sen vysvětlit. Josefe, zdálo se mi, že stojím na břehu Nilu. Po jednou z vody vystoupilo 7 tučných krav. Poté vystoupilo 7 hubených krav. A náhle ty hubené krávy sežraly těch 7 tučných krav. Co to mělo znamenat? Můj Bůh ti tak oznamuje, co hodlá učinit. 7 tučných krav znamená, že nastane 7 let bohaté úrody a dostatek jídla pro všechny. Těch 7 hubených krav však znamená, že dalších 7 let se vůbec nic neurodí a že tví lidé nebudou mít co jíst. Ale to je strašné, hrozné. Ne, faraon. Bůh ti poslal tento vzkaz, aby ses mohl připravit. Postav sýpky a uskladni plodiny vypěstované v 7 letech hojnosti. Tví lidé tak budou mít dost jídla. To je pravda. Jak se zdá, si skutečně naplněn duchem božím. Toto je nejmoudřejší muž v celé mé říši. Postavíme sýpky a uskladníme všechny plodiny. Pouze jedinému člověku mohu svěřit tak zodpovědnou a důležitou práci. Tomuto muži, Josefovi. Josef se ihned pustil do práce.
brzy byly sklady plné plodin a dobytka. Josefovým největším úspěchem však bylo, že jej lidé milovali. Bůh pomáhal Josefovi v jeho konání. A Josef mu nikdy nezapomněl poděkovat. O 7 let později nastalo strašné sucho, před nímž Josef varoval. Nikde nerostly žádné plodiny. Ani v Josefově vlasti. Kenán. Nemáme co jíst, otče. V Egyptě je moudrý správce, který 7 let skladoval potraviny. Prodává je všem, kdo je potřebují. Půjdeme tedy k němu a koupíme obilí. Benjamin ne. Zůstane tady se mnou. Ať je v bezpečí. Josef své bratry poznal. Buď požehnán, ó pane. Ale oni ho nepoznali. Předstíral tedy, že je cizince. Odkud jste přišli? Z Kenánu, ó pane. Scháníme jídlo pro naši rodinu. Vy jste zvědové. Jsme z jedné rodiny. Je nás 12 bratrů. Prosím, věř mi. Psilhář, je vás tu pouze 10. Jednoho bratra zabili. A nejmladší, Benjamin, zůstal doma. Dobře, prodám vám obilí. Ale na důkaz, že jste čestní a poctiví, přiveďte příště svého nejmladšího bratra sebou. Chci ho vidět. Jednoho z vás si tu ponechám, než se vrátíte. Cože? Tak slibujete? Ano, slibujeme. Bůh nás trestá za to, že jsme tenkrát Josefa prodali do otroctví. On nás prosil a my jsme ho zradili. Už pro vás nemám víc času. Vezměte si obilí a jděte. A nezapomeňte na svůj slib. Otče, neměli jsme na vybranou. O, můj syn Simeon je teď zajatcem v Egyptě. Podívej se, otče, máme obilí. Jak to, v pytli je můj váček s penězi? Teď nás obviní z vyzvědačství a krádeže. Jákob nechtěl dalšího syna do Egypta pustit. A tak rodina jídlem šetřila. Jenže brzy všechno došlo. Odcházíme do Egypta. A Benjamin musí jít s námi. Ne, skončí ve vězení tak jako Simeon. My jsme to slíbili, otče. Nepřijde-li Benjamin s námi, zůstane Simeon ve vězení. A správce Egypta nám neprodá další obilí. Benjamin se vrátí v pořádku. To ti slibuji. Jestli se nevrátí, Judo, zemřu tu žalem. Daří se tvému otci dobře? Ano, pane. Dobrá. Bůh ti žehnej, hochu. Vy jste slib dodrželi. I já ho dodržím. Bratři,
kněži sice odešli, ale Josef řekl svému služebníkovi, aby do jednoho z pytlů tajně vložil jeho stříbrný pohár. Stát! Proč chcete dobro splácet zlem? Jeden z vás ukradl můj stříbrný kalich. No cože, to není možné, to ne. Zloději! Za tento zločin zůstaneš navěky v Egyptě jako můj otrok. To ne. To se nesmí stát. Prosím, jestli se Benjamin nevrátí s námi domů, náš otec určitě zemře žalem. Zůstane tady. Ne, to ne. Nech si tu raději mne. Nebo třeba mne. Nech si tu mne, o pane. Když jste mě vhodili do studny, zamýšleli jste to jako zlý čin. A nakonec to Bůh jako vždy obrátil v dobro. Přišel jsem do Egypta a pomohl jsem národ uchránit od hladu. To jsem já, Benjamine. Josef! Buď zdrav, jsem Josef a vrátil jsem se k vám. Moc rád vás uhlídám, své bratry za čas dlouhý. Jak jen to říct, když všechny vás tu právě zřím, je to krásné, odpouštím vám všem. Jen Bůh to ví, že v mém srdci není hněvu stín, dobrém jako dřív budem láskou žít. Zpět s vámi jsem, po trápení se slehl zem, splním náš sen za bratry být. Všechno je dávno, tak dlouho žil jsem sám a mě Bůh zas poslal k vám. Žít s rodinou je správné, odpouštím vám před Bohem jeho ústy všem. Vůlí Boží můžem žít. Jen Bůh to ví, že v mém srdci není hněvu stín, v dobrém jako dřív budem láskou žít. Zpět s vámi jsem, po trápení se slehla zem, splním náš sen, zas bratry být, zas bratry být, zas bratry být. Vezměte své rodiny a našeho otce a usídlete se v Egyptě. Josefe, buď Bohu chvála, jsi živ a zdrav! Josef a jeho rodina se již nikdy neodloučili. A Bůh, který jim pomohl přežít nouzi, vytvořil z této rodiny významný národ. Josef se tedy poučil, že Bůh může i zlé věci změnit v něco dobrého. V českém znění Gustav Bubník, Aleš Procházka, Bedřich Šetena, Jiří Plachý, Jaroslav Horák, Karel Richter, Bohdan Tůma. Překlad Lidmila Hrůzová. Texty písní Petr Čejka, zpívala skupina Přehmaty. Zvuk Tomáš Bělohradský. Dialogy a režie Soňa Bubníková. Pro Bonton Home Video připravila tvůrčí skupina Josefa Petráska. Vyrobilo studio Bubníkov 1997.